Se s váma taky schovám za hajzlík. Normálně 6 zásobníků, kámo. Zkouším, vole, ten kulomet, vole, jsem doplnil kuličky, vzduch, všechno, vole, ještě tady na spavnu fungoval, vole, jedem do pole a už to nefungoval. Máme tu dvoje dveře, jedny, druhý. Já to tady nevejdu, ty vole. Dostanu, ty vole. Já se k tomu jednou životu už klidně přihlásím. Já, kurva! A mám, vole! Já chci vypadnout jenom!